Čus, chtěl bych tě přivítat u nového videa. A jak můžeš vidět podle názvu, tak jedeme pro winterpekáč. Máme na sobě ještě kraťasy. Takže je docela teplo, dneska je, kolik je to dneska? 28.9. A jedeme pro winterpekáč, protože zima se blíží a auta nebudou a my jsme se rozhodli, že třeba to vyřešit co nejrychleji. Každopádně musím ti říct jednu hrozně důležitou věc a to je ta, že máme takovou tradici, takovou hru. Když vidíš žluté auto, můžeš to hrát s kámošema. Když vidíš žluté auto, všem, co to hrajou tu hru, tak ten, kdo vidí to auto, tak dá, jede žluté auto. 35. Prostě, když vidíš žluté auto, tak můžeš všem dát koňara nebo prostě pěstí nebo něco za to, že si jako pozbíral to žluté auto ty. A my celou cestu s Lloydem sbíráme teďka žluté auta. Ajajaj. Peď, ty dostaneš též, ale. My sbíráme celou cestu auta, nazbírali jsme 35. No, 45? Ajajaj. Cože? A teďka, na začátku videa, nepůjdeme dělat nic jiného, než že zbobíme Mariana. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Devět? 19. Mám to, jdu. Tak tady ti dám. Ne, vůbec. 26, 9, 30, ještě kolik? Ještě 14. Ještě 14. Pakáme si. Kolik? Ještě jednou. A ten mám? Já mám jenom 3 ještě zatím. 2, 3, 4, 6, 7. Kolik? Ještě 14 neměl bys. Ne, to už je všechno. Co je, Marián? No takže, tímhle začíná cesta pro náš winterpekáč, takže jedem se najít. A jedem. Marián je žluté. Nehraju. Proč? Že mi bolí ruka. Jestli čeho ti může bolet ruka, prosím tě. Nevím. Aby zněl update, to se teda vlastně všecko děje, protože se zatím zažil jenom jatka na Marianových rukách. Jedeme teda pro winterpekáč, jedeme až do Trutnova, je to daleko. Ten příběh vznikl tak, že Peťa si hledal winterpekáč, poslal mi jeden, já jsem napsal týpkovi, týpek mi napsal, že no, a kdy jedeš za Patrikem? Patrik je týpek, co staví motor do Sky, a říkám, no zítra, no já u něho dělám brigádně. Takže jsem tam přijel, podíval jsem se na to auto, na které se jdem podívat. Nakonec Peťa si koupil trošku jiné, ale velmi podobné. Hodně podobné. Já jsem se rozhodl, že si vemu to, pro které teďka jedem. Věř mi, že to stojí za to. Má to brutální výbavu. Jakože brutální. Má to sedačky. Vyhřívané. Na zimní pekáč to je... Kamo, vyhřívané. Tak to se nejvíc hodí. To budeš cenit, na tom autě to budeš hodně cenit. Nepředbíhal bych, je na něm spousta doplňků a spousta věcí a je krásně oťukané, protože už jednu zimu jezdilo. Ta největší sranda, co je, tak je ta, že je vlastně státní svátek. Sanitka, co bliká, je žlutá, tak to je za pět. A my jsme chtěli jet už ráno, jsme se zbudili a řekli jsme si, že nejedem. Ve 12 píšu Marianovi, hej kamo, nedáme ten Trutnov? A Marian, já s toho nemám co dělat, tak jedem. Můj plán celý byl takový, že sedneme do odtahovky, pojedeme odtahovkou, naložíme to na odtahovku a dovezeme to bezpečně domů. Samozřejmě jsme se sešli zase banda úplných idiotů a nenapadlo nás nic lepšího, než je tam tady kamíkem. První to bylo oktávkou. Jo, první jsme chtěli oktávkou od Peti v kombajnu. A nakonec jedem kamíkem, Lloyd je rozsekaný na kole ještě navíc. Lloyd neumí jezdit na kole. Dopadlo to tak, že jedeme pro to auto, budeme tam 18.43. Měli jsme tam být 18.15 nejpozději. No, každopádně prostě cesta do Trutnova je fakt dlouhá. No to nejpodstatnější je to, že tam přijedem. Doufejme, že to auto nastartuje. Já vím, že v něm není voda v chladiči dostatek, takže ho musíme ovzdušnit ještě nějak, kamo. S tím autem jedeme po ose domů, po ose. Nevím, jestli to zvládne, já domů dávám tak 60%, že to zvládne. A když to nezvládne, tak ho, žluté auto. A když to nezvládne, tak ho někde necháme a přijedeme do toho tahovkou. A nebo to nevzdáme a prostě to kamo nějak dáme. To za každou cenu. Na takže na laně ne, kamo. To jsme vyzkoušeli ze zimy, ne? Jak jsme mrzli, kamo. Jaj, no to si pamatuju, jak mi praskl chladič. To ani nevíš, že sedačky by tím pomohli. No to ne, mě praskl chladič na 4-6 a kluci mě táhli úplně dlouho. Já jsem přijel domů, úplně jsem se klepal zimou, úplně to bylo hrozné. No každopádně teda jsme teďka 30 km od Trutnova. Máme tam nachystané to auto a jedem po ose domů, takže to bude nejspíš sranda. A Marian jde se mnou, za to, že to vymyslel. Já jsem chtěl to odtahovkou, celou dobu jsem chtěl odtahovkou. A Marian,
To bude nuda. To je takové nudné. Jasné, jasné, to je nudné, super. Přijedem, nevím jak. Já nevím. Já mám napad. Když to kikne, tak zavoláme Hanovi, pro nás přijde do toho. No. Hane, vám se na tohle video díváš, asi rád, že si pro nás nejel, doufám. No nic, my jedem, budeme se bouchat za žluté auta. Kolik, ty máš nějaké debky? Jo. Z čeho? Je svátek, vy jste mi zavolali ve 2 hodiny odpoledne. A řekli jste, že jedem do Trutnova, než jsem si uvědomil, kde to až je. Tak si řekl, že jo. Tak jsem řekl, že jo. Vlastně kvůli tobě se jede bez otávky. Jo, vlastně, aha. Protože byste se nevyšli do otávky. Ej, buď rád, že nejedeš toho otávku, jo. Proč? To byl styl. Oktavka v kombíku, kamo. Ale máme tam být 8:42 a samozřejmě domů to nemáme, kolik to bylo, 4 hodiny? No, 4 hodiny normální jízdy, jo, ale tady, když sedíme tady vedle Lukáše, tak on má trošku jiný čas a vždycky to dopadne tak ve 2 ráno, že jo. Já regulárně si myslím, že nepřijedem kamo moc brzo, no. Vidíme, no. To je to kouzlo toho kupování těch aut. Žlutý kamion. Žlutý kamion. Jinak můžeš vidět, že fakt těch žlutých aut jezdí hodně. Takže až vysednem, tak zase naložíme Marianovi, aby vám to nebylo líto. Koupíme kompakt, tak to. Marianko, proč? Těšíš se? Bagre, žlutý bagre. Ty jsi ten strujce toho, kdo řekl, že jedeme to po ose. No, ano. No. Já jsem za to rád, protože se zase naše přátelství stmeluje hrozně. Protože my se neznáme x let a strašně nás to stmeluje, tato cesta pro tohle auto. Takže za mě je to super nápad. Doufám, že třeba budeme tak 60 km od baraku a něco na tom lehne. Motor třeba. Ten nelehne, myslím si. A hlavně to auto je narvané dílama. Co mám zapomněl říct. Ale lehkým, ale je tam basák. A hlavně si zapomněl říct, že to musíme ještě přes auto. To ne, on nemá gumy, vypsal. Takže vepředu pojedeme nové elektrony a vzadu pojedeme plecháče. Ale to si ještě necháme, tyhle všechny srandy a věci, protože ty to ukážeme na to autě. Může mi někdo vysvětlit jednu věc? OK, tady Škoda Kamiq, eko, super, stromečky, paráda. Normál, městečko, paráda. Sport, OK. Co to je? Můžeme tady vysvětlit, proč tady je mixážní pult? Z jakého důvodu tam je mixážní pult? Proč? Proč? Já nevím, já jsem to nevyrábil. To jsi tam navolil určitě ty. A proč tady teďka teda není mixážní pult? Jsi DJ, ty to máš vědět. Řízení sport, pohon eko. Tohle je podle mě setup, který chceš. Dobré, ne? Super, cením. Cením. Jakože, na druhou stranu tohle není úplně špatné auto. Musím uznat. Co je, Joši? To byl ty, vole. Nebyl. Byl? Nebyl jsem to já. Kamu, jsem ti dal vyřívání se našek a ty jsi to. A mi to rozjelo. Ne, vůbec. Co jsem ti chtěl říct, že mega cením, je to, že tady zapneš vyhřívání sedadel. Já přísahám, to je, já nevím, 4 vteřiny a okamžitě to topí. Jakože fakt husté, to se mi mega líbí. Vypnu to, vzpomněl jsem si na to, proč mi tady ten idiot zápl vyhřívání sedaček. Ty to znáš, že bys to dělal už odmala. Ajde. Víš, že to není dobré? Yeah. To není dobré pro Ferdu. Yeah. Pro Ferdu? Jo. No já mám Ferdu. Máš kačenku, ale to vím. To je pravda. Asi ukončuju tenhle vstup. Tak jsme tady. Bylo to náročná cesta, bylo to dlouhé, ale kluci už mi tady oblíží nové zimní auto. A já věřím, že ty ho chceš taky vidět, takže jdem se na to podívat. Jsi ready? Jsi určitě ready? Takže tady je můj nový winter pekáč. Yes! Já vím, že teďka rozhodně říkáš, že jsem nemohl udělat líp. Nemohl jsem udělat líp prostě. Tohle je prostě dokonalost sama a nejšilenější na tom celém je, že to je přeskladaná zadokolku. Marian, dobré to je, že? Ta lepka s těma rohama, prostě takhle celý ten setup vypadá úplně brutálně. Fakt je to dobré, fakt je to dobré. Lidi, co na to říkáš? Je, že? Na 300 km daleko cestu úplně ideálně. Jo, to bude topouš.
No nic, jdem za klukama, jdem si pro klíče a jedem. Samozřejmě jsem si s tebe dělal srandu, nekoupil jsem si tam tu bílou věc, která byla hodně zajímavá. Ale co vy, Peťové, kvůli vám jedem po ose? No to je jedno, samozřejmě si dělal srandu a to auto není nic jiného. Nikdy bych nečekal, že si takové auto na zimu koupím. Ale je to... Tada! Je to kompost v 1.8. Je tam spousta úprav, spousta věcí. Má to tyhle krásné kola třeba. Prahy ze 46. JDM nárazník udělaný z druhého nárazníku z kompakta. Kompletně plný kufr věcí. Spoustu dalších věcí. Ale ty si ukážem až na garáži. Teďka se hlavně musíme dostat domů. Má tady tuhle obrovskou rampu, která úplně brutálně svítí. Svítilo to na vás hodně? Ale hlavně, co to má? Je ten kamion? No. A tady ten zadek? No to nemá ten zadek. To je 36, která přišla k úrazu. Jako má to nějaké svoje šrámy, všechno si to ukážem. Teď je primární se dostat domů, protože jsem strašně rád, že máte skvělé kamarády a napadlo, že pojedeme po ose. Duní to jak svině, natočíme ti to kousek z auta. Jsem rád, že jsme to koupili, protože to bude mega pekáž na zimu. A doufám, že vy dva si koupíte taky kompakty. Mariane. Pohledám. Lloydy. Pohledám. Jo? Takže se všichni budeme šuchtlat zadkama, které tam nejsou. Uvidíme. Lloydy chtěl moji Miatu. A ty jsi prodal. Já jsem ji prodal. Ano, prodal jsem Miatu, tu už nemám, takže to je vlastně change za tohle auto. Paradoxně tohle auto mi stalo méně než Miata, což je zázrak. Stalo to méně než Miata a má to už výbavu. Má to hydru, ramena, tak to si všechno ukážem. Má to vyhřívané sedačky. My jsme to teďka ozdušňovali, protože tam nefunguje ukazatel teploty. Je tam jenom takový budík na palubovce, tady dole schovaný. Ani na něho pořádně není vidět. A nebyla tam vůbec voda, takže jsme to celé ovzdušňovali. Už to topí, už to vypadá, že to je OK. Teď jdem dofoukat ještě kola a čeká nás tak 4,5 hodinová cesta domů, podle mě. Tím tempem, jakým jedem. Teď uslyšíš ten zvuk. Stěrače stírají, je to dobré. Je tam obrovský nějaký tuningový lauf. A ty kola se mi líbí. Když tam budou všechny čtyři, tak to podle mě bude styl. No nic, jdem to dofoukat a jedem. Takže máme tady update k naší cestě. Jsme na benzínce, na které jsme točili weekly vlog, jsem to točil, myslím. Dáváme si tu zase polívečku. Je to moje Moravská Třebová, tady OMV. Mají tady mega dobrou kuchyň. No a každopádně mám skvělé kamarády. Díky moc, velmi si toho vážím. Teď můžeš kompakta vidět aspoň trochu na světle. Je to krásný stroj. Hlavně ty Prahy z té 46. Ty se tam nejvíc hodí. Co to říkáš, Lloydy? Co jsi mi koupil? Jsi mi koupil stromeček? Krásný stromeček do nového auta. Děkuji. Velmi si toho vážím. A co na to říkáš jako celek? Že to zase vypadá... Hej, kámo, počkej, tak teď je úplně totálně... Čum. To má centrál, kámo. To je zaslepka. Nech to tam. Běž, můžeš dovnitř, prosím. Tak jo, mě to auto baví, prostě mě to baví. To je správný pekač. Marianko, už jsi našel pro sebe? Našel. Co je, bolí tě ruce? Takhle mi bolí, no. Jak to? Nevím. Mám tam malo stromečku. Já to budu sbírat teďka celou zimu a budu tam mít úplně 3000 těch stromků a našich voněk. Tak jo. Hej, hlavně cením ten cable holder. Jsem jel jak král, měl jsem tam plechovku. Hej, kámo, že nás bude bolet hlava? Super. Ukážem si to celé potom na garáži, ale má to spousty šrámů, protože to se v sezonu jezdilo. Hej, no nic, jedem asi. A v tom tunelu to znělo dobře, ne? V tom tunelu to znělo dobře. Jako mě už z toho bolí hlavně hlava extrémně. Ještě než odjedeme z benzínky, tak tady můžeš vidět volant. Je to fejkový Vertex. Radio na Bluetooth, takže celou dobu tady posloucháme hudbu.
Tady je rukav, to je ten základní, M-ko řadička. Hromada bordel, kterou si všechno vyskládáme a ukážem. Takže, jedem. Tak jo, dorazili jsme na garáž, je půlnoc. Marian už teda aktivně hledá nějakého kompakta na zimu. Teď našel nějakého v plynu, tak se tam raduje. Ale nemyslím, že z Plzně nebo odkud. Ty proto jedem teda, Marian. To je zase celkem daleko, ne? Jako Plzeň je daleko, ale když s tím pojedem po Olse, tak je to výzva, ne přece? No. Teďka mám psal Mercedes, pojedem Mercedesem. Tam tě vysadíme a ty pojedeš zpátky tím kompaktem z Plzně. To zní jako plán. Takže určitě, pokud pojedem, tak to natočím minimálně do weekly vlogu. A tímhle bych dnešní video ukončil. V dalším videu, které ti vydáme úplně ASAP, tak se podíváme na to, co všechno je v kompaktu, zvedneme si ho a zkusíme, jestli hoří. Takže měj se hezky, díky, že jsi díval a vidíme se u dalšího videa. Zatím čus!